Pozbudivač běží přes tu orbu. Takže teď... Pavli, teď mu ukáž, jo? A pošli si ho. A či ne? Ty si poodejdi, ať ti tady nekňučí, jo? Poodejdi si třeba 24 kroku, jo? Ještě back. Back. A teď pískej. Pískni ještě, ať nepozbudí, ať běží, jo? Tak předsedne hezky. Pojď! Ke mně. Ať předsedne, ruce před sebe musíš mět, jo? Sit, posaď. Sit. Tak. Co si počkej, Pavli, jo? Trvej na tom, když nesedl. A pískej. Takže Pavlino, podrž mu tam ruku dlouho, jo? A vnitř tu druhou? To je jedno, kterou chceš. Tu poslední máš lehčí, jo? Nejdřív. Podrž ruku, jo? Back! Pozbuď ho. Back, jo? Back. Ještě back. Pochvál ho, když jde. To je dobře, back! Pískej. Pískej, pískej. Hodně zapískej. Já vidím. Super pes, šikovnej kluk. Couvni. Rychle couvej za to. A zahra se. Musí držet, jo? Vem si to, pochválkno, popojdi si tři kroky aspoň, jo, pojď. Tu ruku, zatáhni ruku dopředu, posadí. Dej tu ruku níž, ať vidí za rukou kachnu. A teď řekni back jenom, řekni back. Back. No, řekni back a pojď. Back. Back. Hezky, víš, ona nevěděla, že má jít, jo. Zapískej, hledej.
A pískni ke mně, hnedka pískni ke mně. Apor zavolej. Apor zavolej. Apor! A ke mně. A stůj, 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 pak budeš couvat. Stůj, nechoď proti ní. Couvni, sedni ke mně, zatleskej, nastavím ruce a vem si to. A vem si to, vem si to, neděj blbosti. Pust, moc ji pochvál. Tak jo, dál. Jo, Moc se. Nik? No? To je ono, jo? Nech, nevadí, nevadí. Buď stůj, stůj, koukej na psa. Zapískej, hledej. Pískni ke mně už. Pískni ke mně. Já potřebuji, aby spolupracoval se psem. Dej si ruce před sebe. Před sebe, jo? Takhle složený měj. Tak. Teď couvej, couvej, couvej. Ohni se a vem si to. A vem si to. A moc ji pochlo. Tak jo. Výborně. A ta kamera má zvuk, děcka, jo? Hej, ta kamera, pořád seš tam slyšet, když to natáčím, když mě do toho mluvíš. Já potřebuju tu vůdkyni. Ještě. Pochválí. A pak pískej, jo? Pískej. Zapískej. Pískni ještě, ať běží, jo? Zatleskej. Pozbuď ju. To je ono. Pojď. Nastav ruce a couvni. Bacha na kameru. Couvni a ven si to. Pust. Moc ju pochvál, raduj se z toho. Šikulka. A bek, jo? Pískej. A ke mně. Pořádně pískni ke mně. Pozbuď ju, zatleskej, ať běží, jo? Dej k noze, polož si tu kachnu a pak pojď dva kroky od ní. Ke mně. Pozbuď ho. Ať to nepokládá. Dej si ruce před sebe.